Čaute lidi, tady Mavik, já vás vítám u dnešního videa a dnešní video bude video z Robloxu a hrajeme Among Us Airship Obby. Vy víte všichni, že dneska měl vyjít speciál z mapy Airship s Mimi, ale mapa nebyla stále k dispozici. A my jsme oba velice naštvaní, tak hrajeme Among Us Airship map Obby. Lidi, ani nevíte, jak já jsem byla moc smutná, když jsem zjistila, že tam ta mapa pořád není. Měla normálně smutný obličej. Taky, ale kámoš říkal, že by měla vyjít buď z dnešní noci na zítra, a nebo v půlce Velikonoc. Dobrý, no. Aspoň to tak říkal teda můj kamarád Matěj. Se kterým jsem byl venku. Jaký Matěj? Já potřebuju, abys mám... Ou, oh, aha. Mapu. Taky bych potřeboval... Ale to nemělo být, že jako ve 12 hodin jako večer. Přitáte opravdu mního. Ne, bylo tam PM. A PM znamená, že jo... Počkej. Jo, má vít. Zkusíme, hele, já zítra zkusím zapnout Among Us, jestli ta nová mapa vyjde, hned jdeme točit video. Protože já jsem to špatně pochopil. Já myslel, že vyjde ve 12, jako, víš co, v poledne. A PM znamená večer, to znamená o půlnoci. Jak to, že jsi přede mnou? Nevím. Já jsem se to teďka uvědomil. Já jsem tě celou dobu tahal za nos, sakra. To nevadí. Já klidně počkám až do půlnoci. Hele, ale lidi, víte, co jsem dneska dělo? Že když jsme nenatáčeli s mamikem dneska, jo, až teprve teďka, tak ráno jsem založila schůzku a byla jsem pořád impostor. Zajímavý. Na Among. Jo, je to ta červená. Ne, lidi, napište dolů do komentářů. Já si myslím, že je zelená teďka. Ne, červená. Lidi, napište dolů do komentářů, že jste se taky těšili. Červená. Zelená. Červená. Červená, zelená. Oh. Teď jsem to říkala. Aha, no. Dobře. Ale já jsem zkoušel ten trik, co umí Rider. Jo, já taky. Hele, neberte to jako podvod, jo? My se snažíme přes to dostat, my jsme to pak... Hele, kdyby jsme to nepoužívali, tak by jsme tam byli normálně až do vydání... Airship mapy. No, lidi, jako neberte to tak, že jako podvádíme, jo? My akorát napodobujeme od youtuberů jako jejich triky. Nejsme copyrighti, ale... Haha! Oh, ne. Já asi vím, jak to bude. Tu. Tady. Tady a hop. Oh, my jsme tam přeskočili, nice. Oh. Hop. Ale napište do komentářů, kdo z vás chodí třeba, nevím, do 6. a 7. třídy. Kdo z vás chodí na ruštinu, nebo kdo umí aspoň trošku rusky. No, kdo má. Buď kdo umí něco rusky, já jsem uměl do té doby jenom kaktíby a zavít. Ale řeknu ti, že jediný, co mi mamka naučila, byla ruská básnička. Který jsem skoro vůbec nerozuměla, ale jako něco jsem z toho pochopila. Že?
Jo, pokud jste nepostřehli z minulého dílu Among Us, tak jsme řekli, že si na natáčení 40. dílu na Airship mapě vezmeme roušky. Pořád si to pamatujeme, nebojte. Pohodě. Hop, hop, hop. Hop. Já klidně dnesím slovem do komentářů bude nová mapa Among Us. Jo, Airship bude slovo v komentářích. No a nebo nová mapa Among Us, to bude asi. To bude pro vás jednodušší. Napište do komentářů. Pokud to napíšete, komentář dostane srdíčko. Lidi, nevím, jako, jestli sledujete Raider, ale mě to připomíná z jednoho videa, co říkala, ale nebudu říkat co. Jo, já vím, co myslíš. A já ti pak řeknu jednu storku, protože jsem si myslel taky to, co si myslíš, jo? Po natáčení ti řeknu jednu storku. Co se stala dneska? Hop. Já ti zase přeskočil. Hej! Hop. Hop. Wow, už spadlo. Hop. Hop. Musíš skákat rychle a nedostaneš se do té díry. Wow. Hej! Já! Bum! Kříže, proč ta holka šla opačně? Nechápu. Jo, lidi, pokud byste nevěděli z mého hlasu, že jsem takový trošku jako vyšťavený, tak to je tím, že teď jsem byl u kamarádky, doufám, že to sleduješ. A bylo to tak, že jsem musel hlídat jejího staršího malého bráchu a mým úkolem, ne, mladšího, a mým úkolem bylo ho unavit. Já normálně, on ušel 10 jeho malých krůčků a já jsem za ním doskákal dvěma obrovskýma krokama svýma. Jo, ty jsi mi úplně připomněl toho, nevím, jak se jmenuje to mění. Ale prostě bych chtěla vidět vikinku z Lunchknowna, miminko. Aha, já myslím naší vikču. Ne. Naší vik, jaký znáte z YouTube. Anči, kde jsi? Já na tebe počkám, bude to asi lepší. Já jsem za tebou. Jo, ty jsi. Já mám profe z kamery. Hahaha. No, ty jsi takový profe z kamery, jako neříkám, že jsi v prase, jo, ale že jsi svýma prostě kamerou. To je dobře, že jsi neřekla, že jsem prase. Tak, na tím připomnělo, že jsem dneska měla rýby prsty úplně poprvé. Ježiši mňám. Jako já rybu nejím, jo, ale jako zkusila jsem to poprvé a bylo to úplně dobrý. To je mňami na rybí prsty, já mám vždycky místo kapra, protože mě štve vybírání kostí z kapra, jo. Ne, no, jako, ne, za prvé je to bez kosti a za druhé to chutná jak úžasí nugetky z Burger Kingu. Jo, protože v Mekáči, ale mě kámoš říkal, ten Matěj zase, že v rybích prstech je to rozemletej ocas. Tak to je blbost. Já jsem to dneska měla, nic tam nebylo. Tam byla jenom to ryba. Žádný ocas rybí to nebylo.
Jo, doskáčeme. Zase ty krásno, my jsme za 10 minut naskákali tolik, jo. Vynikající. Za 10 minut? Aha, točíme 10 minut 15 sekund. Oho. A voláme si 13 minut, skoro 14. Dík jo. Normálně. Protože jsme ty 4 minuty zakecali. No, jsme se zakecali, protože já přišel mokrej ze sprchy, ještě vyšťavený z toho, jak jsem malýho furt honil, aby se mu unavil. Už jdu. Ještě doskáčeme. Počkej, my už bychom to mohli dát nakonec. Jo, to už dáme nakonec. Aha, tam je sedí. Nebudou, pokud, hele, pokud to dám tady, tak, počkej, ty jdeš opačně. Já vím, já jsem šel za tebou. Aha. Ty jsi to nedal. Dneska vlastně pozná tvůj hlas, moje kamarádka, u který se stalo to, že jsem unavoval malýho. Ale tady je Siren Head, okay. Jo, Siren Head. Okay, před tebou. Oh. Aha. Hop. Hop. Já úplně nesnáším filmy, jakoby, který byl natočený v lese, jako třeba Slenderman, Siren Head a tak, protože se vždycky bojím. Že pak nevlezu do lesa, protože tam jsou ty hady. Anžo, dej za mnou, dobře. Ty z hororu, jako ty krásu, to nebylo nějaké lehké, lidi, já. Privět, kak ti basavut? Kak ti basavut. Ani kak ti basavut. To je nová výslovnost, měníme jazyk. Kak ti basavut. Apa? Tak nám to říká učitelka, nebo... Pojď, Ančo, to počkej. Jo, jo, to už dojedem, to už dojedem, to už je. Tam je ta rozloč. Vždyť jo. Mám to říkat, kak ti basavut. No vždyť jo, kak ti basavut. Tak jo lidi, oficiálně jsme se dostali na novou mapu Airship. Tak, my se s vámi pro tohleto video loučíme a u dalšího videa čau. Jo, pokud se vám video líbilo, dejte like, odběr, klikejte na zvoneček, pište do komentářů a těšíme se na vás v dalším videu. Čau.